No, říkám, ani v žakách nás tak netrapili, jak tady dneska, na stará kolena. Zdar, hoši. Zdraví, Petre. Tak, pánové, rozebereme si ten poslední přípravný zápas. Dlouhej pás od brány, rozumíš? Ale takovej, no, polovysoký. Stahováčka, pí. Šok to na bránu, hele. Trenére, ale já tomu vůbec nerozumím. Fofrovačku! Jak takhle běžet? Já se hařla jako kráva, co ti mám povídat. No a to je vrej, to byl první gól, rozumíš? To byl první gól, hele. Kouči, můžete nám to předvést? Hele, a jenom pijánko, hele, a ten hlavu, rozumíš? Ej druhou hlavu. No já, pál, no tohle to bežel. Hodili mu to zase takový šourák, rozumíš? To musíte tak, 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 a ne tak. Luci, ne, já ale mám konec se pustit na fotbal. To tě říkám. Jestli si ten fotbal neprosadíš, tak si u mě mrtvej muž.